Vážení a milí studenti, jmenuji se Jana Stehlíková a společně se podíváme na to, jak se pracuje s databází Discovery Moony. Řekneme si, k čemu se tato databáze hodí, jaká její část je dostupná a v jakém režimu. Podíváme se na to, jak se v ní vyhledává, ukážeme si to i na konkrétním příkladě a řekneme si, jaké jsou její výhody a nevýhody. Databáze Discovery Moony slouží k prohledávání elektronických informačních zdrojů dostupných Masarykově univerzitě. Dá se tedy říci, že pracuje podobně jako vyhledávač Google s tím rozdílem, že indexuje zejména licencovaný odborný obsah. Protože službu zajišťuje společnost EBSCO, můžete se také setkat s názvem EBSCO Discovery Service. Součástí služby Discovery Moony je i nástroj Full Text Finder. Ten umožňuje k vyhledaným výsledkům zjistit dostupnost plného textu. V databázi je také k dispozici seznam dostupných časopisů a knih na Masarykově univerzitě. Je zajištěn export do různých citačních formátů a manažerů, tisk a řada dalších funkcí. Discovery Moony také prohledává tištěný fond univerzitních knihoven Masarykovy univerzity přes knihovní katalog Aleph. Kdyby vás po zhlédnutí tohoto videa napadaly nějaké další otázky, je možné, že na ně najdete odpovědi na některém z těchto odkazů. Do databáze se dostanete přes tento odkaz, nebo když do vyhledávače zadáte www.discovery.moony.cz. Do databáze se dostanete nejen z fakultních počítačů, ale můžete se do něj poměrně snadno dostat i z domu. Zde však záleží, zda se chcete orientovat pouze v základním vyhledávání, nebo také chcete vyhledávat prostřednictvím rozšířeného vyhledávání. Pokud vám stačí základní, není zapotřebí žádného vzdáleného přístupu. Pokud ale chcete rozšířené vyhledávání, které umožní i dostupnost plných textů, je zapotřebí, abyste byli připojeni přes vzdálený přístup. Takže tady je potřeba se přihlásit. Pokud už budete přihlášeni, dostanete se bez problému do rozšířeného vyhledávání a budete moci využívat služby Discovery v celé jejich šíři. Zatímco základní vyhledávání funguje opravdu jako takový prostý Google, v rámci rozšířeného vyhledávání můžete vyhledávat pomocí různých pojmů a ty navzájem kombinovat. Tyto pojmy můžete také dále upřesnit tady v této pravé části tabulky tím, že řeknete, zda chcete pojem hledat ve veškerém textu, zda se jedná o údaj autorovi, o titulu, či zda se jedná o jinou charakteristiku vyhledávaného zdroje. Ve spodní části této stránky lze dále upřesnit, v jaké disciplíně hledáte zdroje. V jakém režimu vyhledávání se chcete pohybovat. A také můžete omezit výsledky na plný text, na katalog Masarykovy univerzity, na to zde je to k dispozici v knihovním fondu. Zda se má jednat o recenzované periodikum nebo o jinou recenzovanou práci, nebo zda se má jednat o nějaký časový úsek, ve kterém chcete hledat, nebo pouze nějaký jazyk, v němž chcete zdroje hledat. Pokud jde o režimy vyhledávání, je dobré si říct, že pokud bychom zaklekli tuto variantu boolean lomeno fráze, tak by nám to umožnilo, abychom v těchto políčcích si mezi jednotlivé pojmy dali hesla and, or nebo not. Ale jak vidíte, můžeme tyto pojmy dát i mezi jednotlivá hesla v těchto šedých políčcích. Pojďme si ukázat vyhledávání na nějakém konkrétním příkladě. Řekněme, že mě zajímá téma svobody projevu. Ukážeme si, že lze používat i určité znaky, jako třeba uvozovky, tím pádem mi bude databáze hledat právě toto sousloví. Zadám
angličtině freedom of speech. A nijak dál nebudu zatím svůj požadavek upřesňovat. Vidím, že mi databáze našla opravdu veliké množství zdrojů. A nejde jenom o nějaké texty, ale vidím, že mi to našlo i videa. A že zdrojů bylo opravdu hodně. Proto je zapotřebí to nějak zúžit. Můžeme to zúžit tematicky. Nezajímá mě úplně jakákoliv svoboda projevu, ale svoboda projevu soudců a třeba to, jaký vliv na to má etika. Tak zadám judicial ethics. A budu to mít v kombinaci se svobodou projevu. Tady vidím, že už mi to našlo konkrétnější výsledky a je jich mnohem méně. A vidím, že mi to ukazuje, o jaký zdroj se jedná, zde o akademický časopis, periodikum, či o knihu, nebo e-knihu. A taky, když se na to podíváme, tak zde je nástroj Full Text Finder, který ale třeba u prvního zdroje nemusím využít, protože zde mám přímo odkaz na plný text, do kterého se můžu tímto způsobem dostat. Pokud by mě právě tento text zajímal, tak si ho můžu uložit nebo rovnou vytisknout nebo si stáhnout citaci nebo si ho přeposlat do e-mailu a podobně. Pokud by mě zajímal ale třeba nějaký jiný text, který nemá plný text dispozitiv PDF, třeba tento, kliknu si na Full Text Finder. A zjistím, kde se k plnému textu můžu dostat. Zjistím, že ho najdu buď v databázi Hein online, nebo v nějakých jiných zdrojích. A třeba se přes tyto zdroje už k plnému textu dostanu. Zkusíme výsledky vyhledávání ještě nějak omezit, abychom získali třeba něco podrobnějšího. Řekněme, že chceme pouze plný text, to můžeme využít třeba v případě, že chceme získat nějaké konkrétní prvotní informace o tématu. Zadáme si, že chceme pouze recenzované. A taky, že nechceme starší zdroje a texty než 10 let třeba. Tak a jak můžeme vidět, máme rázem mnohem sympatičtější množství vyhledaných výsledků, ze kterých můžeme vybírat to, co se nám zrovna hodí. Ty články, které jsme našli, nebo nemusí být články, mohou to být i jiné zdroje, a chceme si třeba později prohlédnout, můžeme postupně ukládat do vlastní složky, která ovšem po nějaké době zmizí, pokud nejsme přihlášeni. Pokud se ale přihlásíme, můžeme si tyto zdroje ukládat trvale. Závěrem lze říci, že výhody této databáze spočívají v tom, že pomáhá zorientovat se v tématu, nabízí upřesnění k požadovanému heslu a je zde také řada mimoprávních zdrojů, právě třeba ta videa, která jsme mohli vidět, když jsme se snažili najít nějaké konkrétní zdroje. A také je velká výhoda, že umožňuje prohlédat všechny zdroje dostupné pro Masarykovu univerzitu. Za nevýhodu lze považovat to, že ne vždycky se dostaneme k plnému textu.